Ahoj, vítejte u mého nového videa, já jsem Monča a tohle video bude z mojí dovolené v Itálii. Na tuhle dovolenou jsem se nesmírně těšila a jsme konkrétně u Lago di Garda, před chvílí jsme přijeli, jeli jsme autem 12 hodin a určitě vám sem dám nějaké záběry, jak jsme jeli přes Alpy, Rakousko a Itálie, protože to byly úplně nádherné pohledy a akorát 5 kilometrů od hotelu, když jsme už přijížděli, tak se strhla úplně neuvěřitelná bouřka a padaly kroupě, ale naštěstí jsme dojeli, takže všechno v pořádku. Už se neskutečně těším, až si tenhle týden tady užiju. Máme večer, my jsme byli s přítelem akorát na rychlý večeři a teď už se chystáme akorát do postele, protože jsme hodně unavený po cestě a zítra vám ukážu, jaký máme hezký pokoj. Dneska už máme neděli a my jsme byli akorát s přítelem ráno na snídani a pak se projít po okolí. No a teďka vám ukážu náš pokoj. Teď se nacházíme v předsíni pokoje, tady máme normálně šatní skříň, zrcadlo a další šatní skříň, kde je i trezor. Když se otočím, tak vcházím do koupelny, kde máme umyvadlo, sprchu a bidet a záchod po pravé straně. No a teď vcházím do ložnice pokoje, kde máme velkou postel, křesílko, minibar, televizi, a takové další větší křesílko, spíš takové sofa. No a máme i výhled na jezero s teraskou. Je tady i normálně bazén, ale dneska to není moc na koupání, protože jak celou noc pršelo, tak je docela chladno. A uvidíme, snad další dny bude lépe a budeme se moc koupat i v jezeru. Ale je tady krásně. Tak teď už máme odpoledne a my se jdeme s přítelem projít ven, konkrétně do města Sirmione, ve kterém právě máme i hotel a Konkrétně se nacházíme ve městě Sirmione, což je v jižní části Lago di Garda a rovnou když už budeme venku, tak si najdeme i nějakou pěknou restauraci na oběd. Naši dovolenou v Itálii jsem vybrala městečko Sirmione, jak už jsem zmiňovala, a to z toho důvodu, že jsme chtěli dělat výlety po okolí a tahle lokace byla skvělý výchozí bod. Hotel jsme měli v klidné části města a po nábřeží jezera se dalo pěknou procházkou dojít až do historického centra. Centrum města se nachází na poloostrově a najdete zde zachovalou pevnost, obchůdky, termální pramen a staré vykopávky, které jsme bohužel neviděli, protože v neděli mají zavřeno. Sirmione mohu vřele doporučit, protože se nám zde velmi líbilo a nebylo zde ani tolik turistů. A v okolí bylo dostatek restaurací a obchodů. Tak už máme večer a za chvíli vyrážíme s přítelem na večeři. A já už se nesmírně těším, protože po dnešním docela hodně chodícím dnu už jsem hladová. So
Dneska už je pondělí ráno a my s přítelem vyrážíme na výlet, vyrážíme do Benátek a já jsem tam nikdy nebyla, takže se hrozně těším a vezmu vás sebou. Takže jsme dojeli do přístavu před Benátkama, kde jsme zaparkovali auto u Expa, ale nejsme si úplně jistí, jestli tam to auto bude, až se vrátíme, protože Expo bylo zavřený, kde jsme chtěli původně parkovat, a takže jsme zaparkovali na parkovišti, který asi je zdarma. Takže uvidíme, to bude zajímavý, no a teďka jdem na vlak do Benátek. Naše nástupní vlaková stanice se jmenuje Porto Maggiore a je jednu zastávku od stanice Santa Lucia, což je hlavní vlakové nádraží v Benátkách. Bohužel na naší nástupní stanici byl automat na lístky rozbitý, ale našli jsme informační tabuli, kde byl vyznačený ještě druhý automat, vzdálený 800 metrů. Automat na určeném místě vůbec nebyl, dokonce ani budova, ve které měl být, ještě ani nebyla postavena. Takže nám nezbylo nic jiného, než nastoupit do vlaku a čekat, že snad potkáme průvodčího. Co k tomu dodat? Ten se vůbec neukázal. Pokud se do Benátek chystáte autem jako my, doporučila bych vám nastoupit na dřívější a větší vlakové stanici, kde budou stavět i rychlovlaky, které jezdily mnohem častěji a naší stanicí pouze projížděly. Benátky jsou velmi fotogenické město a v létě je zde, kdo by to byl řekl, velké horko. A k tomu sem jezdí opravdu obrovské davy turistů. Nejsem si jistá, zda jsme si pro návštěvu zvolili to úplně nejlepší období roku, ale pokud sem pojedete ve stejnou dobu jako my, tak se na to budete muset hold připravit. Horko jsme si zpříjemnili místním gelátem a potom jsme si prošli nejslavnější památky, a to konkrétně Ponte di Rialto, Piazza San Marco a Basilica di San Marco. Po projití historického centra Benátek jsme chvíli hledali restauraci, ve které bychom se naobědvali za normální cenu. Nakonec jsme narazili na osterii ve vedlejší ulici, kde jsme si objednali pizzu a špagety carbonara. Útrata byla velmi podobná jako v místě našeho hotelu, takže doporučuji při hledání restaurace v Benátkách zajít právě do méně turistických částí města. Benátky jsou nádherné, starobylé město, výjimečné svou architekturou a umístěním. Jsem moc šťastná, že jsem měla tu možnost je navštívit, ale pokud bych se sem měla podívat znovu, tak bych si pro jejich návštěvu vybrala spíše jaro nebo podzim. Už jsme se vrátili zpátky vlakem k Expu, kde jsme zaparkovali auto, a já jsem sama zvědavá, jestli to auto tam vůbec bude, takže moment překvapení. Tak auto máme, super, máme čím odjet. My jsme před chvílí dorazili z Benátek na hotel, už máme večer a já se těším, že zítra si odpočineme, dáme tady koupačku u hotelu a teďka asi už jenom půjdeme na večeři. Tak dneska už máme středu, já jsem včera nic nenatáčela, protože jsme s přítelem jenom odpočívali a váleli se u bazénu, ale dneska plánujeme výlet, spíš jenom takový dopolední, krátký výlet do Verony a pojedeme autobusem, protože je to jenom tady kousek, tak vás vezmu sebou. Lístky na autobus jsme se pokoušeli koupit přes internet, protože jsme nechtěli platit poplatek za zakoupení u řidiče. Bohužel jsme ztroskotali na určení tarifního pásma, které určuje cenu jízdenky.
Mimochodem přidávám obrázek s tarifními pásmy pro představu a pro pobavení, protože my jsme to vůbec nepochopili. Můžete zde vidět ne všechny, ale jen některé zastávky. Tarifní systém nejspíš nechápou ani řidiči autobusu, protože jsme pokaždé za stejnou trasu platili úplně jiné tarifní pásmo. Verunu jsem chtěla navštívit na doporučení mé kolegyně z práce a jsem moc ráda, že jsme tak udělali, protože se mi tady moc líbilo. Verona je druhé největší město v provincii Benátsko a je zde podstatně méně turistů jak v Benátkách. V centru je hodně obchodů, restaurací a v okolí můžete najít významné památky, jako například pověstný Julian Balkon, který prý Shakespeara inspiroval k tvorbě slavné balkonové scény ze hry Romeo a Julie. Pokud budete někdy poblíž, tak určitě doporučuji navštívit toto malebné italské město. Tak teď už máme odpoledne, my jsme se před chvílí vrátili z Verony na hotel a teď už plánujeme jenom odpočívat u bazénu a tak, protože zítra nás čeká dlouhá cesta domů. My už máme večer a za chvíli vyrážíme s přítelem na večeři. Tohle je náš poslední večer tady v Itálii, dovolená končí. Bylo to tady krásný, ale doma je prostě doma. A já se s vámi už rozloučím, ukončím tady tenhle můj cestovní vlog. Budu moc ráda, pokud mi dáte like pod tohle video, nebo třeba i odběr mého kanálu. Já se na vás budu těšit příště a mějte se hezky. Ahoj!